Tak mě se ten zápas hodnotí těžko, protože výkon, který jsme dneska předvedli, říkám na rovinu, řekl jsem to i v kabině, není hoden extra ligy a trošku to nechápu v této fázi sezóny, ale myslím si, že ty zvony bijou na poplach dost hlasitě a pokud pro to všichni neuděláme všechno, co v nás je, tak to může mít černý konec. Teďka probíhá vrchol první ligy, zápasy playoff a to je úplně o něčem jiném, takže samozřejmě my jsme rádi za ty zápasy, ale samozřejmě ten přístup hlavně z naší strany měl úplně o něčem jiném. Já jsem byl v Boleslavi a trenér Neliba byl v Olomouci, takže sledujeme samozřejmě super. Ale já si myslím, že by mělo být začleněno v řádech, že pokud je to rozhodnutý ta play-out skupina, tak může dojít k tomu, aby se ty kluby dohodly na to, jestli chtějí hrát nebo nechtějí hrát, ale protože to tam není, tak si myslím zasahovat do toho a měnit ty pravidla během sezóny. Tak nejsem toho zastáncem a ani se mi nelíbí, že poslední kolo extraligy se hraje ve čtvrtek a ne v pátek, když je dáno, že se budou hrát ve stejný den a že se ty časy posouvají. Prostě myslím si, že to jsou věci, které by měly být ctěné, ty řády, tak jak je to daný na začátku sezóny. A pokud dochází k takovým situacím, tak by ty řády na to měly pamatovat a měl by to předvídat a potom by to tam mělo být zahrnutý a potom, když by to tam bylo v těch řádech, tak si myslím, že potom by se ty čtyři kluby domluvili na tom, jestli to chtějí hrát nebo nechtějí hrát a bylo by to na ty vůli těch klubů, protože takhle v tuhle chvíli, když my ani ty zkoušet ty hráče nemůžeme, protože 22letí kluci, kteří jsou odchovanci Litvínova, nemůžou za Litvínov nastoupit, tak prostě to, jakoby pro nás je to potom, co se týče toho smyslu, tak je to samozřejmě někde jinde. No.